A cigáro chodím ven. A tak jsem viděl toho týpka. A se vometal okolo té vejlohy zlatnictví. Očumoval, čuměl i dovnitř. Nevypadal, že by si chtěl něco koupit. Tak jsem měl igelitku na sobě, jakou černou bundu s kapucí. Vypadal spíš, že to zlatnictví chtěl udělat. Kolik bylo hodin? No, tak okolo 10. hodiny asi. No. Ale on si mě všiml, jak nejčumím, tak vzal roha. A jsem šel zpátky do krámu. No a pak jsem šel zase na cígou okolo poledne a vidím ho zase. Zase u Vilovi. Ne. Támhle. A oblíkal si na to svoji kebuli černou kuklu. Jsem jej zařval. Co tam děláš ty, hajzle, no? On vzal roha támhle tím průchodem. No. Fajn. Můžete mi ho popsat? Nebo spíš dokázal byste u nás sestavit jeho portrét? Jo, ale... Nebo je lepší tohle? Co? Stačil jsem si ho vyfotit, jak byl u té výlohy. Dělám to preventivně. Chlape, vy jste geniální. To je pecka.